Bude reportáž z Národního parku, jmenuje se Sobeksan, tak nějak. Je to Sobaeksan. Půjdeme nahoru Biribung a jdu sám, takže si potřebuji s někým povídat, říkat nějaký vtipky a necítit se osaměle, takže plánuji si takhle zpříjemním své chvíle. A teď jsem u vstupu. A je to tu moc krásné, začal korejským stylem, takhle tady panička, taková velká hlava, vyčkat, aby si vešla. Taky mám taky oči. Že? Krásné, krásné. No. Zamáváme čtenářům a fanouškům na Facebooku a jdeme se podívat do Národního parku. Je podzim, mělo by to být barevné, tak uvidíme, co uvidíme. To je co? Taky se mi to líbí docela. Jdeme na kopec, ne? Vypadá to, že barvičky budou fakt krásný. Jo, máme ten červený strom. Má úplně červený listy. Listy. Fakt. Nekecám. Ale, jdem blíž, jo. Tak to je dobrý, no. Nebo jak by řekl Milan, průměrný. No, ještě lepší barva. A co? No, zpovídání toho moc nebude dneska, protože mi dochází paměť v telefonu. Až úplně nádherný strom, prostě žlutá, barvičky a... Tak jo, je to fakt pěkný, ale tady zmizely všechny listy z těch strumečků, já nevím, co s tím je. Asi už přišla zima. Taky smutný je to skoro. Jako je to fakt krásný tady, jo. Prostě ty barvičky a to. A těším se teda na vrchol. Tam byl úplně parádní výhledy a to. Jako národní parky v Koreji. Na podzim. Kvalitka, no. Koukejte na ty barvy. Velká červená. Takhle vypadá vrchol hory v Koreji. Staveniště. Ale jsem tu. Ukázal jsem to. Nějaká bouře, je potřeba jít zpátky. Vrchol je fakt krásný, toho nemůžu říct, že ne. Jsem trošku ručný. Bylo tu moc slyšet vlastního slova. Výhled si můžete užít teď, když se otáčím. No, a jdem teda dolů. Je to hodně. A to zvládne. Tak jo, bylo dost tam píčovin a pocitů a necháme to zase na nějakou příští reportáž, ne? Asi jestli. Reklama. Chcete mít takhle krásné jablíčko ze všech stran, stejně červené? Návod je jednoduchý. Pořiďte jim folii. Takže volejte, objednávejte a můžete dostat spoustu kilometrů folie zdarma a i hned.